Zdravím všechny, já jsem Anatrius. V tomhle v tom videu se podíváme, řekněme, na takovou netradiční deskovou hru s názvem Opičí palác. Netradiční z toho důvodu, když se podíváte, tak tady máte logo LEGO a je to deskovka. Asmody, LEGO, snobili se dohromady, vytvořil deskovou hru, určenou pro 2 4 hráče, Doporučujeme, věk je 10+, plus a herní part je zhruba 45 minut. Co z toho vzniklo, podíváme se na to v tomto videu. Vypadá to trošičku, když jsem si tady připravil nějaký LEGO set, ale není tomu pravda všechné součástí vlastně té krabice deskovky Opičí palác. Příprava hry a řekneme si, jak se to hraje vůbec. Vezmete si tuhle tu podložku, tady tu základnu, na kterou budete ten Opičí palác stavět. K tomu potřebujete vybrat si nějakou základní mapu. Máte tady dva oboustranné listy. Doporučuje se, abyste pro první partii začali tady s tou stranou číslo jedna, Je to z toho důvodu, že se páte na tu trojku a čtyřku, tak, se, tak tady jsou vyříznutý okýnka, do kterých vy pak budete posléze stavit ty jednotlivé základy toho opičího paláce, ty oblouky a bylo by to složitější, tak proto se doporučuje tahle ta jednička. Pak je tady dvojka, může být o něco těžší, tady to takový jako víc do sebe ty barvy provázané. Jak ty barvy fungují, to si ještě řekneme. Tak, vezmete si tyhle ty rohy, a hezky e, to takhle uchytíte, aby vám ta mapa, ten základ vlastně nikam neujižděl. Tak, poté si vezmete tyhle ty dva oblouky a jednu kostičku a postavíte vlastně základ toho paláce. Všimněte si, že jsou tady takovýhle e, tečkovaný... E, čáry, obdelníky, obdelník a čtvereček a to je vlastně, kde vy založíte ten palác. Založíte ho tímhle tím způsobem, na těch barvách nehleďte a postavíte tam základy toho paláce. Jo, to je furt prostě setup. Vypadá to nějakým takým způsobem. Potom máte tady rozstříděný jednotlivé oblouky, kostičky, pilíře. Ty pilíře vlastně tvoří jak kdyby tři na sobě kostičky to máte všechno v té krabici. Potom tam máte tyhle ty, tyhle, ty, vlastně dekorativní dílky. Ty se vlastně pojí s tím terénem, na kterém vystavíte. Pak tady máte kartičky, které vy si právě budete nakupovat a desky nutlivých hráčů. Dá se to hrát teda ve dvou a čtyřech hráčích. Vidíte, že tady je dvojka, trojka, čtyřka a jednička, kterou mám na stole. Já si tady nechám jenom jedničku. To vůbec nevadí a postupně si to nějak rozhodujete u stolu, kdo začne a pak další vedle 2, 3 a takhle podle toho, kolik vás bude. Na té straně máte počáteční dílky, které vezmete k sobě a jsou to tyhle ty oblouky zase na barvu, nemusíte hledět a takhle si pak otočíte tu desku to hráče, dáte si ji před sebe. Sem si pak právě budete nakupovat jednotlivé kartičky a na těch kartičkách stojí, co dostanete, když tu kartičku Koupíte, to znamená, je tam tenhle ten blesk, a pak z druhé strany je příjem těch karet. Tady není žádná, a když se třeba podíváte tady na tu trojku, tak tohle dostanete hned, když tu kartu koupíte, a tohle to budete pak dostávat. To, co budete dostávat, pak máte znázornění tady, abyste věděli, co když tak si máte koupit. Zároveň na těch kartách jsou tady tyhle opičky, to je vlastně cena, kolik to stojí tři v opice a jeden banán. Banány budete získat za to a jsou to vaše vlastně vítězný body, kdo jich na konci bude mít nejvíc za ty získané karty plus tady tyhle ty bonusové karty, tak ten vlastně vyhrál. Pak tady máme ty bonusové karty, které už jsem načal. Když nějak během tahu postavíte, ono to má posloupnost, ale když postavíte prostě pět kostiček na sebe bez oblouku, tak si vezmete tuhle tu bonusovou bananovou kartu. Ta vám dává čtyři banány, čtyři body. Pak tady máte tuhle opičku, ta vám pak, komu zůstane na konci hry, taky přinese dva vítězný body, no a pak tady máme motýla žábu. Žába má minus tři body na konci a motýl má dva body na konci. A vlastně je to o tom, že e, takhle, tyhle ty dvě jsou mini rozšíření, aspoň to říkají pravidla, a vy je nemusíte s nimi vůbec začínat tu hru. Ale když už je tady mám, tak si o nich řekneme. E, ten motýlek vlastně funguje tím způsobem, že když se vám povede postavit tady ten dekorativní dílek nejvejš, nebo respektive ten dekorativní dílek, vy jste právě umístě nejvejš, tak si berete tuhle tu kartu, na ten dekorativní dílek umístíte toho motýlka a žába zase neobráceně funguje trošku, ta se dává na ten nejnižší bod toho schodiště, který to budete stavět a můžete si pak vzít pilíř, ale zároveň vám to přináší minusové body na konci, což teda úplně jako nechcete. Co tady vlastně, já tady mluvím o nějakých jako bonusech a takhle a minusových bodů a vlastně kde si cosi, ale spíš si ukážeme průběh toho tahu, abyste věděli, jak to funguje. A opičku získáte tehdy, když postavíte dekorativní dílek, tady tyhle barvy. Jo? Takže, střídáte se na tahu a váš tah je následovný. Jednak, uh, my jsme si tady připravili ty, ty, ty dva oblouky. Jo? S těma budete začínat, a pak tady budete mít ten income. Nejprve tedy stavba schodiště. Uh, to je gro celý té hry. Stavíte schodiště pomocí těchto oblouků. Musíte začít někde uh, prostě v, na volném terénu, jo? to znamená někde tady na tom ťufníku, a pokračujete s tím schodištěm dál. To znamená, třeba řeknu si, já to tam postavím a pak to ještě ukážu z boku. Postavím třeba dílek sem, jo, tam začínám. Budu pokračovat do toho opičího paláce, vlastně jeho základny. A další dílek musím postavit tak, abych e, vlastně šel pořád schodama nahoru. To znamená, musím to stavět dál a dál a Nemůžu vytvářet nějaké odbočky, můžu samozřejmě takhle jet z těch 90 stupňů, ale nemůžu to někam jako větvit jako strom. Pořád musím jet a navazovat. Samozřejmě potom to nepůjde jenom dělat z těch obloků, ale právě vám k tomu budou sloužit i tyhle ty pilíře. Budete mít nějaký počet prostě pilířů, můžete použít liovolný počet pilířů, aby vám to sedělo. Nesmíte ty obloučky umistovat takhle na sebe, jo, tímhle tím způsobem takhle jako nesmíte to dávat tady na ty středové, takže vždycky používáte ty krajní. A jak jsem říkal, stavíte nahoru, můžete také do 90, ale nevytváříte nějaký nový větve. Takže další, který můžu umístit, tak je prakticky sem. Jo? Stavil jsem jeden, dva a šel jsem nahoru. Tak, to je vlastně, jsem použil všechny dílky, co jsem měl k dispozici. A teďka e, vlastně umístím dekoraci. To jsou tyhle ty dekorativní dílky. Jsou tady barvy právě podle toho, vlastně z jakého základu byste začínali. Vidíte, že tady je světle zelený základ, pak je tady tmavě zelený a pokud jste začali tady z toho, řekněme, žlutého, pískového, tak právě tam dáváte tuhle tu dekoraci. Jo? Takže a tím způsobem se to odvíjí. Takže je jedno, jakou barvu oblouku používáte, ale jde o to, kde jak jste začali. Takže já tam umístím tuhle tu dekoraci, umístuje se na ten poslední stupeň třeba tady tímto způsobem. Jo, protože jsem začal s tý světle zelený. Tak, teďka e, dostanete e, vlastně zisk opičích Dukátů. No a to je vlastně jako opičí Dukáty je do tyhle tý hře, který hned potřebujete, nepřevádíte si je do dalšího tahu, do dalšího kola a za, nakoupíte za ně karty. Za co, jak dostanu Dukáty? Pokud nebo respektive za každý oblouk, který jsem vytvořil, to znamená 1, 2, mám jeden dukát, takže mám dva opičí dukáty. A pokud můj, moje dekorace je nejvejš, jo, tak bych si tak dostanu ještě třetí, e, třetí dukát. Takže mám tři dukáty k dispozici a kouknu se, co můžu nakoupit. Nakupujete karty tam, kde jste zase opět začínali, takže já tady mám k dispozici. Můžete třeba koupit e, i víc karet, když se sečtou ty vaše dukáty dohromady. Takže bych mohl nakoupit tyhle ty dvě karty. Jo, vidíte, že tady jsou všechny barvy, které můžu použít. tam jednička, dvojka, to znamená, já mám tři k dispozici. A nebo můžu vzít jednu tu trojkovou s tím světle zeleným pozadím. Vezmu si teda tu a teďka mám tady ten blesk. Hned dostanu, což je vlastně jako eh, po nákupu jednorázová, říká se tomu zásilka v té hře. A máte na výběr, že buď si vezmete Tohle anebo tohleto. Podíváme se, co dostaneme příště. Asi bych to viděl, že si vezmu oblouček, aby jsme mohli tvořit další obloučky. Takže to jsem dostal hned, otočím tu kartu, umístím ji tam a je to moje. Tak, teďka dostanete pravidelný příjem, zásilka kostiček, abyste je mohli využít. Takže se mrkneme na naší desku a jedeme. Máme tady dvě jednoduché kostičky, jeden oblouk tady, pak tady dostaneme jednoduchou kostičku... A jeden v oblouk. To je náš celý příjem. Teďka vlastně zkontrolujeme, jestli dostaneme bonusové karty. Nedostaneme, to jsem říkal, že potřebujete umístit pět, pět vlastně dílků, který se počítá za tři na sebe, abyste mohli tu bonusovou kartu získat. A tuhle tu zlatou jsme tam neumístili, takže opička taky není naše. A to je vlastně zisk trofejí a to je celý naše kolo. Takhle začátku je to jednoduchý. Teďka by hrál druhý hráč. Druhý hráč, když si takhle ukážeme o desku, tak má k dispozici vlastně e, dva oblouky a jednu tu jednoduchou kostičku. Takže, když se na to podíváme, tak řekněme, že by jsme třeba začali, e, že by jsme začali třeba tady tím způsobem. Jo, Potom musíme jít zvejš, tak bychom to mohli dát sem. A nemůžete končit vlastně hru tady tím letím. Jo, musíte vždycky zakončit obloukem, takže tohle bychom tam neumístili. To nám ale normálně zůstane do dalšího tahu k dispozici a tím bychom vlastně naše stavění ukončili a jeli bychom dál. A zase bychom udělali to stejný. Kolik jsme dostali, tady bychom dali tenhle, ten dekorativní dílek, protože jsme stavěli na tom tmavě zeleném. Teďka, kolik máme vlastně bodů? 1, 2, 3. Zase bychom nakoupili kartu podle té barvy, dostali bychom ten jednorázový efekt, vzali bychom ty kostičky k sobě a je stavili bychom takhle dál. Ono za začátku, to je takový jako docela jednoduchý, máte kde stavět a tak dále, ale v momentě, kdy už prostě není možnost vlastně nějakým způsobem ty dílky získávat, stavět dál a tak dále, tak hra končí. Vy si sečtete body z těch banánů, který vlastně z karakterí máte a to, kdo, je vítěz, kdo má nejvíc, ten je vítězem. Každopádně, pokud už máte tenhle ten slot plný, máte tam jenom čtyři místa, tak můžete normálně ty kartičky překrývat a platí prostě ta kartička, ta kartička nahoře. Pak když se podíváte, tak ono z začátku si vyberete kartičky, které jsou jako za méně banánů a pak dostanete i vícero banánů, což znamená, že ty pozdější karty mají na sobě více bodů a čím vlastně víc máte těch karet, tak pak budete mít větší ten příjem a možnost stavit víc pater na jednou. Já, když tady ukážu ty pravidla, tak vidíte, jak je na konci v pravidlech, jak třeba ten opičí palác na konci může taky vypadat, jo, tímhle tím způsobem. Uh, jinak tedy, uh, takhle to ještě ukážu, abyste to viděli, ty pravidla jsou poměrně taková jednoduchá, uh, až příliš jednoduchá, jsou z také, uh, prostě, řekněme, základního papíru, nejsou vůbec cvaknutá. a vidíte uh, tady vlastně ten průběh, jak to běží za sebou, jak máte stavět, že stavíte teda nahoru, nesmí to schodiště vyjít dolů, že tam umistujete ty dekorace, tohle to jsme si řekli, že tam nemůžete umistovat do toho středu, že nemůžete dělat ty výbočky a tak dále. A ještě jsem nezmínil, že ten pilíř nesmí být takhle v luftu, musí to být vždycky nějakým způsobem pevný, podepřený, protože ten opičí palác musí mít základy. No a stavíte takhle dál a dál. Takže velmi takový prostý, každopádně docela zajímavý, že vlastně vznikl tenhle ten nápad, že se spojila prostě deskovka a LEGO. Já se přiznám, že já mám LEGO velice rád, já jsem na něm vyrost, takže mě to docela potěšilo. Zároveň na krabici je 10+, já bych řekl, že normálně úplně v pohodě jako s mladší, mladšími dětmi. Jo, prostě asi třeba to nebudou hrát pětiletí sami, to je jasný, ale když budete prostě s nima u toho sedět a budete jim radit, budete jim říkat případně ty čísílka, jestli, jestli, ještě třeba nedokážou přečíst čísla a tak dále, tak asi není problém to s nima jako hrát. Přece jenom oni, děti mají takovou možná větší fantazii někteří, než my dospělí, takže určitě to beru jako takovou krásnou jako rodinnou hru. Neříkám, že tohle to bude za mě nějaká hra roku, neříkám, že to bude hra, kterou budu chtít hrát pořád, ale myslím si, že to je hra, která si v rodině e, najde své místo a je to docela jako, celkem jako prostě zábavný. Je to, za mě je to prostě něco jiného, než, e, než já jsem zvyklej, ale říkám, já prostě mám k legu velice e, dobrý vztah, takže jsem zvědavý, i jak se vlastně to bude vyvíjet dál, e, co nám Asmody další nabídne, jako nějaký deskovky, jestli to bude tady v té jednoduché formě, nebo jestli i půjdou do něčeho jako třeba složitějšího, uvidíme, protože mělo by to snad v budoucnu vycházet i víc s tímhle s tím konceptem toho lega a za mě to je jako super, jo? Jako, já s tím nemám jako nějakým způsobem problém, prostě říkám, nebudu z toho dělat nějakou hardcore hru, nebudu z toho dělat hru roku, nebudu vám říkat, běžte okamžitě do krámu, potřebujete tuhle tu hru, ale pokud máte rádi LEGO, rádi rozvíjte vaší fantazii, děti mají rádi LEGO, tak proč si to do rodiny nepořídit a nespestřit si nějakým způsobem vaší herní sbírku. Dejte mi schválně vědět, jak se vám tato hra opičí palác. Líbila? Jestli máte LEGO taky rádi, nebo jestli vám to třeba vůbec nic neříká. A zase někdy u nějakého videa. Mějte se hezky a ahoj.